Čau, já vás vítám u další Evíkovo zvídavý otázky a dneska je to taky netradiční, protože nestíhám točit doma, furt někde lítám, takže to z auta a dnešní otázka je, jsme se ptali Bohuška Matuše, chytli jsme ho vlastně, když měl dvojáka mezi představeníma, takže jsme ho nechtěli moc zdržovat, protože tam měl mraky ženských na focení. A já jsem chtěla, aby mi vysel krev, protože on si zapomněl zuby, ale jako upírák mi roste, tak nevím, jestli mi trošku nekous. Ne, takže Bohuška určitě všichni znáte. Já furt říkám Bohuška, on je to Bohušek, on mi to promine. A určitě se běžte na ples upíru podívat, myslím si, že to bude stát za to, já to mám taky v plánu s Ondráškem. Akorát chci, aby až tam půjdem, tak aby byl právě Bohušek hrál a co jsem teď koukala na Lupeny, tak asi 2 měsíce je prodáno, takže uvidíme, je to na výstavišti Goya Music Hall a my se jdeme teda podívat a Bohušek je písečák, jo, takže jsme rodáci z Písku, Písek je nejlepší. Tak a vy se běžte podívat na muzikál a my se jdeme podívat, co nám Bohušek o sobě prozradil. Ahoj, já vás vítám u další Evíkovo zvídavé otázky a dneska je tady s náma holky. Hlas jak zvon. Bohuš Matuš. Ahoj Bohušku. Ahoj, já vás zdravím všechny. Počky krásný. Bohušku, já mám na to jenom takovou otázku. Rychle, my jsme tady mezi představeníma, ať tě moc nezdržujeme. Ale prozrad mi, když tě lidi na ulici potkají a chtějí se s tebou vyfotit nebo podepsat, jak ty na to reaguješ? Já jsem vždycky strašně rád, že já miluju lidi a rád prostě jsem středem pozornosti, tak samozřejmě posledně jsem se někde podepisovala a ty holky říkali, že hrajou moc hezky na housle. Myslím, že jsem, byl pan Šporcel, že jo? No. Ale jinak jsem šátek, tak nadšenej. Jasně. Máš krásný hlas a my tě nebudeme zdržovat. Moc ti děkuji, měj se krásně. Až přejdeš do Písku, už máme slíbenou tu kávičku. Ano, jo? Ano. A vy se mějte krásně, přijďte na muzikál. A těšte se na další Evíkovou otázku. Ahoj. Je, děkuji.